Všechno v pořádku a výborný náběh na první sekáčku měl Jared Eaton, který tam bojujete s Maďarem Bájem, ale do toho se chce vložit i Porter Eaton první. V těsném souboji s Bájem 7.56 zatím ten neoficiální čas, čas, který je odečten z fotobuňky, se ještě bude upřesňovat, protože klíčová je samozřejmě cílová fotografie a je to 7.54, tak ten čas Rumuna Boroje z roku 94 byl pokořen. 7.54, nový rekord tohoto tradičního jabloneckého meetingu. Tak Jared Eaton 7.54, druhý Balázs Báj 7.56. No na ty suverény téhle halové sezony, tedy na